Takže ahoj, ahoj lidi, tady zase Lerdovik a jsme tady u dalšího pokračování hry Don't Starve. Tohle je třetí epizodka a co jsem mohl dělat? Jak jsem minule říkal, tak jsme si můžeme vytvořit... nemáme provaz, tak si vytvoříme provaz. Kde je provaz? Tady. Ne, tady. Sakra. Tady je provaz. Děláme si provaz a uděláme si spear, což je kopí. A položíme baťůžek. A co tady budeme udělat? Půjdem ničit ty pavouky tam nebo co budeme dělat? Ukradne jim to vejce. To jde po mně. Ty nakládaj starší lecky. Utíkám. To byl blbý nápad. To byl blbý nápad. Tak já mluvím dolo ksuj. O, máme nový charakter. Ups. Tak jak to teď uděláme? Já udělám tohle. Tam se jeden quit. A když jsme umřeli, než jsem trošku nečekal. Dáme si novou hru. A dáme si The Fire Sister charakter, který jsme vyhráli. Je imunní proti ohni. A začne hořet, když je tma. Takže tento charakter může běhat v noci. Takže... trošku jsem pohnojil tamto, že jsem než zautočil. Jsem trošku nevymakal. Tak začneme znovu, no. Ach jo. Sbíráme mrkve. Rychle, rychle. Všechny věci ke mně do tašky. Chci vědět, jaký bude mít hezký výhody tenhle charakter. Not more berries, not more berries. Já si sekerku. Posekáme strom, tak máme nějaký dříví. Tak si můžeme pak udělat oheň. Tak, hezky, saplingy. Tak příště už vím, že nemáme útočit na ty kuřata. Ani krát ty vejce, protože jsou fakt zlí a zabijou nás. Jak vidíte, tak ta mapa se nezměnila, protože jsem se nevytvořil novou mapu, tak budeme hrát jedna to samou. A jsme se aspoň někam dostali. Příště nebudeme útočit na kuřata. Jednovoký kyklopský kuřata a radši si postavíme nějakou pořádnou základnu a pak půjdeme na kuřata. Ale mohl bych teď udělat tohle. Tak. Šup. Keřík do tašky. A travičku do tašky. Další travičku do tašky. Ta lopatka je dobrá v tom, že když si chcete udělat někde bázi, někde bydlet, tady někde na mapě, vyberete bydlet, tak si takhle sebe můžete vzít keříky a ty saplingy a všechno. Je to výhodný v tom, že si to vezmete, zasadíte, ono vám to za dva dny vyroste a nemusíte chodit někam daleko. Nemusíte vždycky na nos přijít tam, kde jste byli a... teď zkusíme separaci králíka. Máme jeho maso. To bylo úspěšné. Zám si keří borůvek. Tam jsem někdy viděl králíka. Kam zmizel? Kam zmizel ten hajzel?
On nás ignoruje. To je ten králík. Kam se schoval, králík jeden? Nebo zajíc? Co je tam hovin? Králík jeden? O, jsem plný. Tak si to. Jo, no to jsme mohli udělat, co tady. Tak, neznáme nic místa. Což už za chvíli bude noc, teď to jsem pohled s tím sbíraním. Víc trafičky, toto bude trošku menější, tady začíná rozhleva. Já jsem nepočítal, že mi to tak zabije. Možná jsem mohl být opatrnější a možná jsem to mohl vidět. To je jedno. Aspoň se odemkl nějaký nový věci. Ale přemýšlím, co jsi se... Já trul jsem se odemkl, jasně. Což je dobrá věc. No to třeba hodně dřeva. Jedno. Sbíráme saplingy. A kolik máme? 7. Už má 7 travičky. Rád bych ještě tam. Jdem na sekeru. Už nepatřu k trávu. Spíš potřeba 5 keříků borůvek. Přemýšlím, že se bude tam zabydlet. Zasekáme tenhle strom a... Ale to místo bylo dobrý, tam moc těch křích hráků nebylo. Ale spíš... Pardon? Spíš... Bych se... Někde uprostřed. To by možná mohlo být lepší, ne? Zaskáme 5 stromeček. Co, jsem teda bylo věcí. Přemýšlím, kde být na noc. No, tam je flint, tam se hodí na nástroje. Co máme na nástroje? Razor. To je na... My jsme se mohli oholit, ale... Tento charakter... To nevyužijem. Kladivo je na sbírání beden, sanitní mašínu a tak. Ale... Přemýšlím, kde budeme fakt bydlet, no. Já když tak, nevím, potom bych někdy za kamerou mohl chvíli hrát, třeba, že bych šel sbírat 2 dny v kuse jenom takhle dřevo a borůvky a všechny takovýhle blbosti a nanosit to někam tam, kde budeme bydlet. Aby jste nemuseli koukat na tyhle nudný začátky, jak se tady prostě těší, jo, sbírají se furt suroviny. Ale týhle hře se mi prostě líbí, že prostě když umřete, tak musíte hrát od znova. Co se mi fakt hodně líbí a chci vědět tu její abilitu v noci, když začne hořet. Proč nehoří? A ah, už hoří, haha. Tato abilita se mi líbí, když je až moc velká tma, tak to samo otvěří ohýnek. Teď jsem si podpálil dřevo. Jsem naštvaný. Že vidíte, když to budete hrát díl, tak má výhodu zvírat ty charaktery. Všechno se tady podpálil! Ještě, že ten charakter je imunní proti ohni. To je to škoda? Nudný noce a třevoření. Třevoření? Bez sekery. Už nás chtěl něco zabít. Nechci. Když si to stihneme akorát. Oh, ne! Všechno třeba vychytlo. Oh! Oh! Ne! Co to je? Ne!
Hoří mi celý les. Fuck. To jsem nechtěl. Jak vidím, tak tento charakter má i své nevýhody. Ale budeme mít teď koul. My jsme hladoví. To uděláme teď, si uvaříme všechno jídlo, co máme. A sebereme si čárkou, což je dřevěné uhlí. A této hře dobrým palivem do ohýnku, takže budeme mít oheň na hodně dlouho. Myslím, že stačí jedno uhlí na celou noc. Uděláte ohýnek, do toho dáte jedno uhlí a ono vám to přežije dobrý dne. Takže má to i svoji výhodu. Co teď budeme dělat? Trošku si poobjevíme mapu. Když jsme to jednou udělali. Musím se, svědí mě všechno, musím se všude podrvat. Na zádech. Zbírej. Fire sister. Mě jí zajímalo. Jaký tento, spíš jak tato hra bude mít příběh, no, spíš jaký bude mít příběh, ne, jak tato, ha. Tady budeme chvíli sbírat nějaký supply. Tam se někde zapidlíme, ale a hlavně ne tady vedle těch pavouků, tam je spawner, což je, sice by to byla dobrá potrava, dělat si z toho nějakou farmu. O, ten vták, myslím, ty semínka. Já srandu. Chtěl jsem říct, že by to mohla být dobrá farma, ale taky je tam velký riziko toho, že umřete, takže bych řekl, že to není až tak moc dobrá věc. Spíš tady radši uzbírat borůvky. Ale už máme fakt hlad. Kolik máme? 15, to vydržíme do noci. Jsme si udělali ohýnek a pak si všechno upekne. Snad. Uvidíme, jak rychle to bude. Jak je ten žaludek úplně zcvrklej. Chci vědět, za jak dlouho nám to řekne, že jsme až moc hladoví. Při 10. O, semínka, to jsme mohli. Kolik dávají? 5? To je docela dobrý. Fakt dávají 5? Flintík, jdem pro flinty. Už jsem, jak jsem říkal o tom Minecraftu, tak asi klasický survival na single playeru, takže můžete se těšit. Budou takový, nevím, 23 minutový videa. Ale uvidím, jak budu mít vždycky během týdne čas, abych nějaký dní natočit. Ale snad budu vydávat tak 2 týdně. Takže můžete se na něco těšit. A pak jsem přemýšlel natáčet Let's Play Skilling Floor anebo Spider, jestli někdo zná. Možná určitě, jo. Nebo Let's For The Dvojky. To se ještě rozmyslím. A když tak vám na tom dalším videu vědět, co se bude dál dít a natáčet. Taký dřevo, mohli bychom najít nějaký ty kameň. Bylo vás tady někde níž ty kameň. Co uděláme krumpáč? Krumpáč, vezmeme mrk. Vem tu mrkev. Vem saplingy. No, saplingy. Twinks, což jsou, jak jsem říkal už dávno. Teď jsem to zapomněl. Větívky, tak už jsem si vzpomněl. O, gold nugget. Hezky, už si můžeme dělat sanding machine, yes. No, alchemy engine, my jsme si mohli vyrobit. No, ale
to by se vystřelili víc kamení, takže... A už umíráme hlady! Umíráme hlady! Ah. Jsem na to zapomněl. Musíme to králičí maso. Oh, to dává hodně. Upečené by dávalo tak 30, bych řekl. Nech to ty bráno. Nebudeš mi jíst, mé semínka? Night is coming, need a fire. Já vím, že přichází noc. A že budu potřebovat oheň. Abych neumřel. Ale co uděláme? O, oh, bažina, tady nechci bydlet. Jednou jsem hrála. Potkal jsem nějakýho psa a ten mě prostě honil v noci úplně strašně daleko. Tak jsem ho zabil a spadlo mi z něj maso. Já jsem si řekl, že by to bylo dobrý si ho uvařit a sníst. Zkuste hádat, co se stalo. No, určitě to víte. Jsem ho zabil, upekl jsem to maso a to maso mě zabilo. A měl jsem plný životy. Chtěl jsem se najíst, aby mi to přidalo 30 těch hunger barů. Ha. Ha. Spíš je to trošku zabilo. Ale máme docela dost jídla. Ale teď ho hodně sníme, protože jsme žádný nejedli celou dobu, no, něco málo. Už je noc. Je teď dobrý, že za tento charakter můžem přečnívat noc, takže budem jenom stát a koukat. A ono samo se to bude dělat ohýnky. Ale jak jste viděli, tak to má docela nevýhodu, že to palí celý let. Teď vám ukážu, jak funguje ten čárkou, až si dopečte jídlo. To vezmete. Přijáte. Teď uvidíte, jak mi to vydrží něco v noc. Ale co sníme? Všichni se víme, co máme. No, docela dost nám to dalo. Tak ještě dáme mrkem. Ještě jedno. To dává 10. No, trošku víc než 10. 13. Já chci další zlato, abyste si potom mohli udělat zlatý nástroje. Ale vidíte, uhlí to docela nasytě. O, oh, nemáme pickaxe, uděláme pickaxe. Ten čárkou to dost udržel naživu, ten oheň. Vidíte, že ještě nezas, to jsem tam dal jenom jeden. A teď většinou to samo vydrží tak 2 minuty hořet. Tam noc je snad 5, ten, když tam hodíte to uhlí. Tak, o. Když tam hodíte to uhlí, tak vám to právě, že... O, ne, než mi chytí to zlato, jsem si myslel. Nic nevidím. O, tak to je špatný. O-ou. Ups, musel se podpálit celý let. O, do hajzlu. No, tak myslím, že jsme přišli o 3/4 lesa zase. A tady je docela dost kamení. My jsme minulé ani nebyli. Já tady byl někde ten... Když jsem minulé hrát, tady byl taky pes zlej. Takže se mi nějak moc nechce potkávat. A to je bažina. Jak vám ukázal to chapadlo. Schválně. O, tady je. A, vidíte. Protože máte loxy, tak vás se zabije na jednu ránu. Můžete být najezený, jak chcete, jo. Teďka vás to zabije. Běžím dál a sbírám všechny. A víte, co bych chtěl teď. Jsme natáčeli docela dlouho. Tak já bych takhle... Ale escape. A... O. Řekl bych, že uvidíme se u dalšího videa. Což nevím, co bude, jestli další Don't Starve. A nebo Minecraft. Tak zatím ahoj.